jsme si řekli, budeme na tyhle dva, možná mladochy, možná starochy, nahlížet, jakože jsou to umělci. Jakože si někde něco vymysleli, nadizajnovali a teď šli tím světem a přesvědčovali skoro jako díleři, že to bude ono, že to je to, že to je to správné písmo, že to je to správné. A vyjeli do Bosny, Hercegoviny, Černá. Studíš mě do chvíli dlaní, studíš mě do chvíli.